3-0, eh? 3-1. Bo 2-3. Hlediska podání. Čtyři dva. Tři čtyři. Čtyři čtyři. Čtyři. Ty vole, to nemůžu dělat. Pět, pět. Šest, pět. Just, just. Sedm, šest. Sedm, sedm. Out. Osm, sedm. Set ball. Devět, sedm. Osm, devět. Deset, osm, jedna, nula, na sety. Vede. Mára Jura. 1-0. 1-1. 2-1.
případě pincoura, modré tričko, bílým nápisem má to smysl, v případě rampuly, bílé tričko a má to smysl modře, jako negativ a pozitiv. A určitě to má smysl, protože vedou 1-0 na sady a 3-2 ve druhé sadě, takže to má pro ně větší smysl, pro jejich soupeře Tomáše s Filipem. Ale snižují na 3-4. Vincaur si naběhl do sítě při útoku a takže rovnáno 4-4. Pět. Šest pět. Šest šest. Jej se nepodařilo při síti, při útoku zotknout se míče, takže i když to byl out od hráčů ze vzdálenější strany hřiště, tak zaznamenali 7. bod, takže vedou 7-6. Tentokrát. Osm sedm. Devět sedm setball. Na vyrovnání. Takže 1-1, 10-7. Jedna.
patří. Tři, tři. Čtyři, tři. Šest, čtyři. Sedm, čtyři. Pět, sedm. Osm, pět. Šest, osm. Devět, šest, matchball. Thank you.